Jsem v podstatě vegetarián. Až na grilovaný kuře, bůček a rozbív. Rozbív miluju. Mám tu necelý 2 kg vyzrálýho baltipu, což je špička ořechu z hovězí kýty. To maso musíš odblanit, zbavit tuku, aby si s neupek hovězí žvejkačku. Ořez logicky nevyhodíš, ale dáš si ho do mrzáku, až budeš vařit vývar. Maso si svaš řeznickým provázkem. Bude ti držet tvar a rovnoměrně se propeče. Je to větší kus masa, takže ho pořádně osol a opepři. Potři ho oblíbenou hořčicí, já používám francouzskou. Ostřejší dižonská bude samozřejmě taky v pohodě. Českou plnotučnou si k táboráku na bušty. Dává se i Worcester, mě ale nechutná. Tymián zabalit a na 24 hodin do lednice. Vydej ho aspoň hodinu před tepelnou úpravou. Sundej tymián a zabodní v pichový teploměr. Gril si rozpál na 110 až 120 stupňů a rozbív dej mimo přímou zónu, aby se ti zvolna propékal. Teploměr si nastav na oblíbený stupeň pro pečení. Za mě je 57 stupňů, tak akorát. Asi za hodinu a půl budeš kolem 53 stupňů. Zvedni teplotu a rozbív zatáhni ze všech stran na barvu. Pak maso sundej z grilu, dej ho pod alobal, aby se ti srovnaly uvnitř všechny šťávy budeš krájet pořádně ostrým nožem na co nejtenčí plátky. Jak to maso nemá stejnou výšku, tak za začátku bude propečitnější, ale uvnitř tak, jak má být. Maldonská sůl, čerstvý mletý peps, šafránovo, česteková majonéza. A jestli jsi si doteďka myslel, že půlka masa na posezení sižere žere akorát dobytek, tak vítej ve stádu bejčku. Tak čau.